Takže tam hledat JayKay mykologicus. To ještě neviděl. Tady to je kolonie klouzků strakošů, nebo někde jaký hřibů strakošů. Jako roste jich hafo. Roste jich hafo na dubských skalách a to ještě na těch oblastech. Jsme zase tady v sektoru a našem oblíbeném. Tady je ten Matuš Kozáčik. Tady jsem někdy viděl dalšího chlapce. Tak to jsou čučuňuňu.